Vážení přátelé, máme tady další příspěvek z politického kolotoče doktora Ivana Davida. Název článku je Německý spolkový úřad pro ochranu ústavy varuje před islamisty v rouše Beránčím. Éra spolkové kancléřky Angely Merklové bude jednou hodnocena jako katastrofa nejen německá, ale celoevropská. Pět let poté, kdy především do Německa přišly statisíce muslimů v rámci nekontrolované uprchlické vlny, se objevují články, které píší o tom, co soudným lidem muselo být známo od počátku, ale nesměli o tom ani pípnout. Kdo se odvážil, byl okamžitě mainstreamem a hysterickými aktivisty nekriticky podporujícími politiku v úvozovkách integrace označen za islamofoba. Pro nás poučení, abychom to nenechali zajít tak daleko, cituji Deník Welt z minulého týdne: Jednají nenápadně, dodržují zákon a mají své poslání. V uvozovkách legalističtí islamisté tajně chtějí nastolit boží stát podle pravidel šaria. Aby mohl odhalit jejich triky, musí se úřad na ochranu ústavy dívat velmi pečlivě. Teroristické útoky ve Vídni, Drážďanech, Nys a na pařížském předměstí nedávno stanovili mediální obraz fanatických islamistů. Obrazy mrtvých, zraněných a také ozbrojených pachatelů šíří v demokraciích strach a hrůzu. Obavy z násilného islámu rostou. Federální úřad pro ochranu ústavy v Kolíně nad Rýnem varuje před dalším nebezpečím. Spravodajská služba klasifikuje tzv. legalistické islamisty jako neméně ohrožující. Jsou to lidé, kteří nechtějí prosadit islámský řád hrubou silou, ale tichým vlivem. Plní své příslušné cíle. Obvykle dlouhodobou změnu v německém sociálním a politickém systému na základě místních zákonů uvedl spolkový úřad v reakci na žádost VELT. Toto je rezignace, ne politika integrace zní mezi titulek VELTu. Fenomén plíživé infiltrace západního světa znepokojuje viceprezidenta parlamentní skupiny Svobodné demokratické strany FDP Stefana Tomae, Člen spolkového sněmu říká, jelikož legalističtí islamisté obvykle nepřitahují pozornost trestnými činy, je obtížnější je pozorovat než u násilných extremistů. Tuto skupinku islamistů ale musí úřad pro ochranu ústavy mít na paměti jako velkou hrozbu. Tomáje je přesvědčen, že sleduje v uvozovkách stejný cíl různými způsoby vytvoření islámského státu na německé půdě. Podle bezpečnostních orgánů islamistická scéna roste. V loňském roce se počet islamistů v Německu zvýšil oproti předchozímu roku přibližně o 5,5 na 28 020 lidí. Téměř polovina je nyní zahrnuta do legalistického spektra. Na konci října letošního roku spolková vláda oznámila ve své odpovědi na interpelaci poslance Tomáe, že Islámský potenciál v roce 2015 zahrnoval v uvozovkách pouze 13 920 lidí, to znamená, že došlo za pouhých několik let více než ke zdvojnásobení jejich počtu. Tento vývoj představuje pro ochranu ústavy velké výzvy. Musíme sledovat nejen krev, ale také peníze v islámském prostředí, říká Tomé. Na dotaz spolkový úřad vysvětlil, že sledování islamistických snah v oblasti legality je již dlouho jedním ze základních úkolů jeho práce. Političtí činitelé a veřejnost budou odpovídajícím způsobem Informování a upozornění na nebezpečí je jen těžko možné, aby nezasvěcení lidé viděli skutečné záměry legalistických islamistických skupin. Veřejně činné osoby těchto organizací mají často charisma a dobré rétorické dovednosti a proto představují vhodné kontaktní osoby pro politiku a zprávu i pro sociální partnery, jako jsou církve, uvedla domácí zpravodajská služba. Nejznámější a největší skupinou legálního islamismu je muslimské bratrstvo. Tato komunita byla založena v Egyptě v roce 1928. Je považována za mateřskou organizaci politického islámu a vyznačuje se silným nutkáním na misijní činnost. V Německu je muslimské bratrstvo a jeho združení monitorováno spravodajskými službami od 70. let. Islámská komunita Mili Gerus je na radaru spravodajské služby od 80. let. Komunita Furkanu, která se věnuje vzdělávání a misionářské činnosti, byla přidána jako pozorovaný objekt v roce 2018. Komunita byla založena jedním vědcem v Turecku v roce 1994 a usiluje o v uvozovkách islámskou civilizaci podle celosvětových pravidel šaria. Odborník na vnitřní záležitosti FDP Tomae, který je také členem parlamentního kontrolního výboru pro tajné služby, se vyslovuje pro bližší sledování mezinárodních kontaktů těchto skupin. Financování může být legální, pro odvrácení nebezpečí je přesto nesmírně důležité porozumět toku peněz tolik velt. Nemysleme si, že nás se to netýká, protože nemáme početnou muslimskou komunitu. Naše úřady spí ještě hlubším spánkem než ty německé a nejrůznější imámové u nás léta konají prakticky bez problémů. Vzpomeňme si na případ pražského imáma Sámera Shadeha, který zde vybíral peníze na džihad. Odhalen byl ve spolupráci s rakouskou policií. Plat tento první muž pražských muslimů, dostával ze Saudské Arábie. Vzpomeňme na šátkovou kauzu bývalé ombudsmánky Any Šabatové a další kauzy požadavků radikálních muslimů, které především s pomocí nevládních organizací uhlazují cestu, ze které nemusí být návratu. I u nás platí sleduj stopu peněz. Tolik celý článek, který vyšel na Facebooku 3.1.2020.